Jsem vzhůru. Nevybavuju si, že bych usnul a ani si nejsem tak úplně jistý, jak jsem se vlastně dostal do postele. Slyším jakési vzdálené zvonění, které se podobá zvuku nějaké hlasité rány nebo výbuchu, až na to, že tohle zvonění se nezdá být v mé hlavě. Musel jsem mít nějakou těžkou noc, předpokládám. I když upřímně ze včerejšího večera si vůbec nic nepamatuju. Vlastně ani z celého dne. Ani z toho předtím. Jo, musela to být asi opravdu zatraceně špatná noc. Překulím se z postele a ucítím studenou podlahu svého pokoje. Protřu si oči a snažím se oklepat z posledních zbytků dlouhého spánku. Podívám se z okna ložnice a uvidím ponurou zataženou oblohu a jemný déšť, který se znáší na řídký les plný stromů bez listí. On je podzim? Vůbec nic nepamatuju, sakra. Přísahám bohu, že už nikdy nebudu tak moc pít. I když jsem si jistý, že podobnou prázdnou přísahu jsem pronesl už několikrát a bezvýsledně. Výjdu ven z pokoje a pokračuju dál chodbou po schodišti, které klesá dolů do přízemí. Tři první schody pode mnou jako obvykle zavrzají. Zadívám se ven z těch hororových oken ve stylu Amityville. Díky bohu, že dneska nemusím do práce. Teda, moment, nejdu dneska do práce, že ne? Je víkend, doufám. Praštím se do čela a znovu v duchu pronesu ono prázdnou přísahu. Tenhle den bude ještě horší, než musela být ta předešlá noc. V kuchyni se pro jistotu podívám na hodiny, abych si byl jistý, že nebudu muset volat do práce s tím, že jsem nemocný nebo tak něco. Hodiny ukazují 9 ráno, jestli je všední den, tak jsem vstal pořádně pozdě. A po chvíli mžourání na malá písmenka na hodinách zjistím, že je neděle. Paráda. Bože, jsem tak unavený. Zdálo se mi, že ten gauč právě zavolal moje jméno. Ach jo. Opustím kuchyni a vejdu klenutým průchodem do obýváku. Dřevěná podlaha je tu stejně studená jako v mé ložnici. Trochu se zachvěju, otočím kolečkem na termostatu a pak se svalím na gauč a přikryju se dekou. Z chladného koženého povrchu gauče mám husí kůži. Uslyším povědomé cvaknutí termostatu, které znamená změnu teploty. Zachumlám se do deky, zavřu oči a pokouším se znovu usnout. Doufám, že tahle příšerná kocovina přejde po menším raním šlofíku. Náhle uslyším šepot. Prudce se zvednu, schodím ze sebe deku a rozhlednu se po místnosti. Obývák je úplně prázdný. A větrák nahoře v koupelně běží. Pouštěl jsem ho? Šel jsem dneska ráno vůbec do koupelny? Pomalu se vyplížím z obýváku a nahlédnu za roh do kuchyně. Tichý jako kostelní myš. Pak se podívám nahoru do schodu a vidím, že v koupelně se svítí a větrák je opravdu zapnutý. Možná jsem včera zdemoloval záchod, nechal větrák běžet a pak šel spát. Jo, takhle nějak to asi bylo. Pak ale znovu uslyším ten šepot, tentokrát vychází z koupelny. Není čas váhat, vyběhnu schody a vrhnu se do koupelny. Ta je ale prázdná a šeptání ustalo. Dobře, asi jsem na tom o dost hůř, než jsem si myslel. Zhasnu světla v koupelně a vypnu větrák, načež si uvědomím, že jsem teď ještě jen pár kroků od své postele. Sakra, potřebuju spánek. Jsem strašně unavený. A postel je hned tady, v mojí tmavé, lákavé ložnici. Prostě se z tohohle vyspím a pak se budu určitě cítit mnohem líp. Lehnu si na postel a cítím se jako máslo. Máslo, které se roztéká na horké pánvi. Přikryju se peřinou, zavřu oči a spím. Nebo si alespoň myslím, že jsem usnul. Teď jsem ale každopádně vzhůru a nepamatuju si, že bych spal, nebo se mi něco zdálo. Musí být noc, protože z okna není vidět vůbec nic, ale pořád slyším kapky deště, jak dopadají na sklo. Odhrnu deku, posadím se na kraj postele a znovu si rukama promnu obličej. Pořád jsem unavený a úplně mimo. A pořád mám kocovinu. Rozhodl jsem se jít opět do koupelny. Světla jsou naštěstí pořád zhasnutá. Rozsvítí mi a spolu s nimi se jako obvykle zapne i větrák. Když se chystám podívat do zrcadla a připravit se na zjev, který pravděpodobně uvidím, ze zdola se náhle ozve zvuk, který mě zamrazí až do morku kostí. Nepochybně je to zvuk příborů na talíři. Někdo právě jí svou večeři v mém domě.
Schody pode mnou zavrzají, když běžím dolů a pak se vrhám do kuchyně. Na stole jsou talíře a na nich spola snědené jídlo. Ať už ho jedl kdokoliv, utekl, jakmile mě slyšel přicházet. Z haly vedoucím ke vchodovým dveřím uslyším zvuk, jako kdyby na podlaze dupalo stádo slonů. Ti bastardi utíkají ven. Ve chvíli, kdy ke dveřím doběhnu, se zavřou a zámek cvakne. Oni mají klíč, nebo musí ho mít, protože jsem právě viděl, jak zamkli zvenku. Zírám ven zamlženým sklem, ale v té chladné, temné, promáčené noci nevidím vůbec nic. Užijte si počasí, vy parchanti. Představa, že má někdo cizí klíč k mému vlastnímu domu, mě dost znepokojuje. Určitě jich byl víc než jeden. Na druhou stranu jsem pořád strašně unavený. Nechám policii, aby udělala tuhle práci za mě. Popadnu telefon a vytočím 911. Nic. Zavěsím a pak to zkusím znovu. Pořád nic. Neslyším ani tón vyzvánění. Přestřihli snad dráty? Zmet si. Teď už jsem doopravdy naštvaný. Byli v mém domě, jedli moje jídlo a teď ještě přestřihli telefonní dráty? Fajn, zřejmě nemají auto, protože bych ho v tom případě slyšel odjíždět. Musím je chytit. Nechám všechno tak, jak tady leží a řídím se ke dveřím. To zvonění mých uších jako kdyby nabývalo na síle, ale mě to nezajímá. Jsem rozhořený k nepříčetnosti. Rozrazím dveře tak rychle, že pomalu neucítím kliku v ruce a ty se za mnou s hlasitým prásknutím zavřou. Jsem si jistý, že ti parchanti právě peláší pryč. Strávil jsem snad hodinu prohledáváním dvora a aleje, ale nikde po nich ani stopa. Ať už to byl kdokoliv, musí být pryč už hodně dlouho. A já jsem k sakru pořád tak unavený. Na tohle kašlu. Když zamířím zpátky ke vchodovým dveřím, všimnu si, že světla ve vstupní hale jsou rozsvícená. Jejich záře proniká skrz děsivá okna a dveře jsou otevřené do kořán. Co se to děje? Nepamatuju si, že bych je zavíral, ale slyšel jsem, jak za mnou práskli. Najednou z ničeho nic znovu uslyším ten šepot. Vřítím se do studené předsíně a ve vchodu uvidím stát tři lidi. Ten první je dozajista nějaký kněz. V jedné ruce drží růženec a v jedné má otevřenou malou Bibli. Druhá osoba je malá, smutně vyhlížící žena s kabátem dlouhým až na zem. Ta třetí je moje dcera. Skoro jsem zapomněl, že mám dceru. Jak jsem na ní mohl sakra zapomenout? Stojí tady přímo přede mnou a je krásná. Zmítá mnou náhle pocit obrovské ztráty. Neviděl jsem ji náhodou včera? No, teď pláče. Rukama si zakrývá ústa a očima prohledává prostor, kde teď všichni stojíme. Rychle na mě pohledne a pak zase jinam. Něco hledá, ale co? Ta malá smutná žena v kabátě se ale dívá přímo na mě. S pochmurným výrazem chytí za rameno toho kněze a kývne. Kněz přestane mávat tím pitomým růžencem, stichne a pak chytí za rameno mou dceru, jako kdyby ji chtěl utěšit. Je tady. Je zmatený a naštvaný. Ještě pořád tomu nerozumí. Má dcera vzliká a zvonění mých uších zesílí. Může mě slyšet, co říká? Žena zavrtí hlavou. Takhle to nefunguje. Slyší tě, ano, ale já neslyším, co říká on. Jen jeho emoce. Můžeš na něj mluvit. Moje malá holčička, která teda už dávno není tak malá, jak jsem si předtím myslel, popotáhne a pousměje se. Vypravím ze sebe něco jako smích, protože se nejspíš myslí, že se dívá přímo na mě, i když se vlastně dívá úplně jinam. Ale proč se na mě nemůžou podívat? Stojím přece přímo před ní. Tati, teď už můžeš jít. My budeme v pohodě. Já i máma tě máme rádi a strašně se nám po tobě stýská, ale teď už musíš jít. Bude to tak lepší. Neboj, nenechám mamku prodat náš dům. Vím, že ho máš rád. Zvonění mých uších je teď téměř ohlušující, ale mě to nezajímá. Proč se mnou mluví takhle? Proč se, abych odešel? A proč už není tou desetiletou holkou z mých vzpomínek? Začnu na ní tyhle otázky křičet, a to hlasitě. Zvonění teď přerostlo v obrovskou bolest, ale mně je to jedno. Tlačím si na uši a stále křičím. Malá žena znovu zavrtí hlavou a smutně pohledne na mou dceru. Je naštvaný, křičí, neslyším co, a nerozumí, proč tyhle věci říkáš. Je strašně zmatený. Neví, že už je pro něj čas odejít z tohohle života.
počkat, cože to právě řekla? Přestanu křičet a spustím ruce. Zvonění pak postupně slábne, až je z něj jediný harmonický tón. Co sakra myslí tím, že je pro mě čas odejít? Má dcera se znovu usměje. Strašně mi to chybělo. Tati, máme tě rádi. Je ale čas, abys šel dál. Nemůžeš už mě a mámu dál děsit k smrti. Vážíme si toho, že jsi s námi zůstával a dávala na nás pozor, ale my jsme v pořádku a ty už vážně musíš jít. Už to asi celé chápu. Ty všechny divné věci se dějou proto, že jsem mrtvý? Celou dobu jsem duch, který straší v domě mé rodiny? Za mou dcerou se náhle dveře do kuchyně rozsvítí tím nejjasnějším světlem, jaké jsem kdy viděl. Čisté, přátelské a vítající. Tón v mé hlavě zesílí, ale není to nepříjemné. Podívám se na ty tři lidi, kteří stojí přede mnou. Oni to světlo nevidí. Je určené pouze pro mě. Rozejdu se k němu. Ta malá žena chytí mou dceru za ruku a přikývne. Její úsměv mi napovídá, že ví, co se děje, i když to vlastně ani pořádně nevím já. Přiblížím se k tomu světlu a zaleje mě proud bílé záře jako něžné obětí. Vchod do tunelu je blízko, ale já se zastavím a naposled se podívám na svou dceru. Naznačím mrty slova, mám tě rád, i když vím, že je asi neuslyší. Žena našeptá mé dceři něco do ucha. Ta vzlikne a odpoví. Taky tě mám ráda, tati. Vkročím do tunelu a nechám světlo, aby mě pohltilo. Tunel není moc dlouhý a světlo se na konci mění. Cítím teplý, slabý vzduch a slyším, jak se vlny tříští o útes. Moje malá dcerka se směje. Od toho dne, kdy se naše dcera narodila, jsem věděl, že je zvláštní. Byla tím nejchytřejším miminkem, které jsem kdy viděl. Pojmenovali jsme ji Zoe. Každým dnem jsem svou malou, výjimečnou holčičku miloval víc a víc. Ale má žena se jí hned od samého začátku z nějakého podivného důvodu stranila. Kolem 6. měsíce po jejím narození se na naši dcerku už sotva podívala. Můžu říct, že z toho Zoe byla vždycky smutná, ale nějak jsem to prostě nechtěl vytahovat. Chtěl jsem jen, aby moje dcerka věděla, že jí mám moc rád. Zoe řekla své první slovo, když jí byly asi 3 měsíce. Táta. Ne máma, jak se obecně očekává. Nikdy tak mé ženě neříkala a nezdálo se, že by jí to nějak zajímalo. Pokud to vůbec zaznamenala, zdálo se, že je o to spokojenější. Jako kdyby se snažila zabránit jakémukoliv kontaktu s naší dcerou. Kolem 6. měsíce po narození začala Zoe chodit. Sice pořád občas padala, ale vyráželo mi dech, jak velké odhodlání k tomu měla. Namísto toho, aby se rozplakala, po každém pádu zase vstala a zkoušela to znovu. Když byl Zoe 1 rok, má žena byla zaneprázdněna prací a tak jsem ten velký den se svojí dcerkou strávil sám. Koupil jsem jí čokoládový dort, aby ho mohla rozmazat po kuchyni a pak si na něm pochutnat. Ani se ho sice nedotkla, ale vypadala šťastně a dívala se na něj jako na zázrak. Po celý zbytek dne si pak hrála se svými novými dárky, dokud nebyl čas jít do postele. Má žena se vrátila z práce až po 10. Zeptal jsem se jí, kde byla, ale jenom mě pohladila po tváři a beze slova odešla do ložnice. Pozdechl jsem si a díval jsem se na televizi, dokud se mi nepodařilo usnout na gauči. Když jsem se pak probudil, zaslechl jsem hlas mé ženy. Snažila se Zoe naučit říkat máma, ale ona se jen smála a tleskala ručičkama a vykřikovala táta. To bylo naposled, co se má žena pokusila se Zoe mluvit. Na den Zoeiných 2. narozenin mi manželka řekla, že zůstane v práci déle. Snažil jsem se jí přemlouvat a prosil, aby zůstala doma, ale ona mi jen řekla, že jí to za to prostě nestojí. Když odešla z domu, uslyšel jsem za sebou vzliky.
Otočil jsem se a viděl, jak Zoe zírá do dveří a po tvářičkách jí stékají slzy. Zeptala se mě, proč jí maminka nemá ráda, ale já ji jen objal a řekl, že ji oba máme moc rádi. Zoe se mi ale vymanila z obětí a zeptala se, tak proč se mnou vůbec nemluví? Odpověděl jsem, že maminka je jen vystresovaná kvůli práci a že si s tím nesmí dělat starosti. Koupil jsem jí další dort, ale ona mi odpověděla, že ho nerada jí. Dorty jsou prý moc hezké na to, aby je člověk ničil. Přikývil jsem a nechal dort na stole a vytáhl spod dveří 3 balíčky v barevném papíru. Je to taková naše tradice. Strhl jsem z nich papír, co možná nejopatrněji. Zoe si z něj ráda dělá ozdoby do pokojíku. První 2 dárky byly jen krabičky s mašlemi do vlasů a pár nových knížek. Třetím dárkem bylo takovéto miminko na hraní, které můžete krmit a přebalovat. Moc se jí líbilo. Hrála si s ním v obýváku, dokud nebyl čas jít spát. Moje žena se vrátila domů v 11 v noci opilá, úplně namol. Vypadalo to, že brečila, ale já byl příliš unavený na to, abych jí věnoval pozornost. Tak, jako to ona většinu času dělala Zoe a pak i mě. Naše manželství se rozpadalo a já nevěděl, co s tím dělat. Myslel jsem, že půjde do ložnice, ale ona se dobelhala doprostřed obýváku a sebrala Zoeinu panenku. Po několika vteřinách ji začala objímat a houpat dopředu a dozadu. Po chvilce sebrala taky lahvičku a plenky na hraní. Láhev dala miminku do úst a začala něco šeptat. Prosím, říkej mi, mami. Úžasle jsem sledoval, jak má žena právě věnuje panence víc pozornosti, než kdy věnovala Zoe. Sedla si s ní na gauč a pořád šeptala. Přemohla mě zvědavost a tak jsem se přiblížil za ní a snažil se naslechnout, co říká. Nejdřív to bylo těžké, po několika vteřinách jsem ale pochytil, že opakuje stejnou větu pořád dokola. Prosím, říkej mi, mami. Usnula za pár minut s panenkou v náruči. Přikryl jsem jí dekou, odešel do ložnice a šel spát. Ráno jsem se probudil a uslyšel svou ženu, jak se hlasitě směje. Poprvé po několika letech. Rychle jsem se běhl dolů, abych zjistil, co její smích zapříčinilo. Když jsem vyšel do kuchyně, uviděl jsem jí, jak se točí dokola s tou panenkou. Zoe seděla na zemi před ní a plakala. Vzal jsem ji do náruče a zeptal jsem se své ženy, co to pro boha dělá. S každou otočkou řekla jedno slovo. Jen si hraju se svojí dcerou. Řekl jsem jí, že Zoe pláče, ale ona jen pokrčila s rameny a dál se točila s miminkem na hraní. Pořádně mě to rozlobilo, ale prostě jsem jen vzal Zoe zpátky do obýváku a hráli jsme si s několika dalšími panenkami. Asi po hodině vešla dovnitř má manželka, celá spocená, a řekla mi, že jde s naší dcerou nakupovat. Zoe byla mžiku na nohou a utíkala do svého pokoje, aby se převlékla. Když se ale vrátila zpátky, má žena už byla spolu s panenkou pryč. Když nadešel čas uložit Zoe ke spánku, vzal jsem jí dolů do postele a přikryl jsem jí. Zeptala se mě, má mě maminka opravdu ráda? Načež jsem přikývl a usmál se. Řekl jsem jí, že maminka je jenom chtěla překvapit nějakým novým oblečením. Zoe usnula po několika minutách s úsměvem ve tváři. Má žena přišla domů asi v 9. Zastavil jsem jí a podrážděně se zeptal, co s ní sakra je. Snažila se mě ignorovat, ale blokoval jsem jí cestu tak dlouho, až se zastavila a zůstala na mě zírat. Pak mi prudce hodila panenku do obličeje a zaječila. Ona je aspoň opravdová. Víš, jak je těžké s tebou přestírat tuhle šílenost? Zoe je mrtvá. Kdy už přestaneš hrát tu pitomou hru? Zakřičel jsem na ní, aby přestala lhát, ale ona mi jen spadla do náruče a dala se do pláče. V tu chvíli Zoe přiběhla dolů a objala nás. Smutně se na mě usmála a pak vyběhla zase zpátky do svého pokoje. Rozplakal jsem se a v tu chvíli se mi začaly vracet všechny vzpomínky.
Naše krásná dcera zemřela 10 dní potom, co jsme ji přinesli domů z nemocnice. Celou dobu byla úplně v pořádku. Pak prostě jednou usnula a už se nikdy nezbudila. Doktoři nám řekli, že to byl syndrom náhlého úmrtí kojenců, ale já jsem tomu nikdy nechtěl věřit. Když moje žena konečně zabrala, uložil jsem ji na gauč a šel nahoru do Zoe na pokoje. Uviděl jsem tam všechny ty ozdoby z balícího papíru na zdech. Byly tu i hračky, které ode mě dostala, a taky nová postel, kterou jsem jí koupil před 2 měsíci. Ale Zoe tu nebyla. Se zoufalým pozdechem jsem zavřel dveře do jejího pokoje a odešel do ložnice. Díval jsem se na fotky, o kterých jsem si myslel, že je na nich Zoe, ale byl jsem na nich jenom já sám. Má žena se chovala šíleně? Ne, to já jsem celou tu dobu byl blázen. Moje dcera je pryč a já bych dal cokoliv za to, abych s ním mohl strávit aspoň ještě jeden další den. V průběhu svého života jsem mnohokrát zjistil, že nadpřirozené jevy jsou součástí lidské kultury jako takové. Duchové, UFO, Bigfoot a další jsou tím či oním způsobem součástí života každého z nás. Možná nad nimi nepřemýšlíte příliš často, ale občas se třeba v novinách objeví nějaká zvláštní událost, přátelé vám přetlumočí nějaký mysteriózní příběh nebo třeba jen zaslechnete útržek cizího rozhovoru a náhle si na ně vzpomenete. V určitém bodě, nehledě na to, kolikrát už jste na ně zapomněli, se vám vždycky něčím znovu připomenou a přimějí vás nad nimi přemýšlet. No a úplně stejným způsobem jsem já zapomněl na příšeru, která žila v Mačině Spíži po mnoho let a nic mě nepřimělo se na ní vzpomenout. Až doteď. Bylo mi tehdy teprve 10 let, když jsem se o té příšeře dozvěděl. Jednoho večera jsme s mámou doma čekali, až se táta vrátí z práce a já jí pomáhal s večeří. S úsměvem vzpomínám na to, jak mě těšila mámina společnost a jak jsem byl pokaždé nadšený, když se táta vrátil z práce. Měl jsem krásné dětství, přímo ukázkově, až na jednu drobnou zvláštnost. Ať už ve Spíži přebývalo cokoliv, vždycky se to ukázalo jenom v noci, i když pouze slyšitelně. Krájel jsem zeleninu na mámino vyhlasné hovězí s porkovou polévkou, když jsem náhle uslyšel hlasité zaškrábání na dveře Spíže. Prudce jsem nadskočil a málem jsem si u toho uřízl prst. Máma se na dveře rychle podívala a pak se znepokojeným úsměvem otočila na mě. Civil jsem na ní a čekal na vysvětlení. Zrovna jsme přeci ze Spíže odešli a zavřeli za sebou. Předtím tam nic nebylo a je nemožné, aby tam cokoliv proklouzlo, aniž bychom si toho všimli, ne? Možná krysy? Ne, to asi ne. Ten zvuk byl příliš hlasitý, než aby ho mohlo vydávat tak malé zvíře. Zrovna jsem byl ve víru zběslých úvah, když máma promluvila. A hele, už to zase škrábe na dveře. Co to je, mami? Zeptal jsem se zmateně. To si nejsem jistá. Je to tady už od chvíle, když jsme se přistěhovali. Někdy to škrábe na dveře, jindy to schazuje jídlo z poliček. Někdy je to zase celou noc úplně potichu. Zdálo se mi to stejnou měrou vzrušující a i děsivé. Máma to musela vytušit, protože mi po chvíli řekla. Není to nic, čeho by ses mohl bát. Je to příšera? Přestože mamina slova byla uklidňující, nemohl jsem si být jistý, že jsou pravdivá. Ne, samozřejmě, že není. Hned poté se škrábání ozvalo znovu a já opět nadskočil. Máma vykročila ke dveřím do Spíže a já ji pozoroval vyděšený k smrti. Tady, podívej. Hned jak se škrábání ozvalo znovu, otevřela dveře. Zvuk v turánu utichnul. Vidíš? Bojí se tě víc než ty jeho. Nemusíš mít strach. Nehledě na to, co říkala, moje 10leté srdce bušilo jako o závod. Nemohl jsem si pomoct a bál jsem se. Celé roky jsem pak mámě dál pomáhal s vařením, ale do Spíže už jsem se nikdy neodvážil. Prostě jsem se k tomu nedokázal přinutit.
Byl jsem skálopevně přesvědčený o tom, že tam žije příšera. Můj strach navíc oživoval občasné zvuky, které to něco, ať už to bylo cokoliv, vydávalo. Snažil jsem si toho nevšímat, ale občas jsem musel z kuchyně odejít, když už jsem to nemohl vydržet. Zvuky pak dříve nebo později utichly. Takhle to bylo před mnoha lety. Odstěhoval jsem se a žil si po svém a na příšeru ve spíše jsem dočista zapomněl. Pak ale mý rodiče zemřeli. Máma na infarkt a táta na rakovinu plic jenom několik týdnů po ní. Kouření bylo vždycky jeho nejhorším zlozvykem. Očekával jsem to. Předtím jsem je po několik měsíců oba dva navštěvoval v nemocnici, jak jenom to šlo. Přesto pro mě ale jejich smrt byla obrovská rána a trvalo mi velmi dlouho, než jsem se přes ní dokázal přenést. Každopádně onen dům odkázali na mě, protože jsem byl jejich jediné dítě. Bylo pro mě pak obzvlášť těžké žít v domě, kde jsme společně strávili tolik času. Přesto jsem se ale nakonec dokázal se situací smířit. Dům už mi dál bolestivě nepřipomínal jejich smrt. A naopak ve mně začal vyvolávat útržky vzpomínek na dětství, které mi vždycky vykouzlily úsměv na tváři. Občas jsem vešel do obýváku a uviděl tátu, jak sedí ve svém křesle, kouří cigaretu a dívá se na televizi. Občas jsem uviděl mámu, jak v kuchyni připravuje večeři a zpívá si u toho. Tyhle drobné vzpomínky mi pomáhaly v každodenním životě a já si konečně začal užívat života v našem starém domě. Až do onoho dne. Zrovna jsem se vrátil domů z práce, když se to stalo. Sedl jsem si do křesla a zapnul televizi. V tu chvíli se z kuchyně ozval až příliš povědomý zvuk škrábání na dveře spíže. Úsměv mi stuhl na rtech. Vykročil jsem z křesla a vešel do kuchyně. Škrábání pokračovalo a bylo čím dál hlasitější. Podíval jsem se na dveře spíže a zadoufal, že na mě odtamtud vyskočí vysvětlení. Ale zároveň taky doufal, že to, co vyvolává onen zvuk, neudělá to též. Ani jedna z těch věcí se pochopitelně nestala, což mě přinučilo vykročit ke dveřím a rázně vzít za kliku. K mé nespokojenosti zvuk rázem utichl a já si ve spíži nenašel nic jiného než prázdné police, šuplíky a staré koště. Přesně totéž se stalo, když dveře před mnoha lety otevřela máma. Ona ovšem měla šuplíky napěchované jídlem. Předtím jsem ho neslyšel celé roky, ale teď se začal ozývat každý den, hned jak jsem přišel z práce. Někdy mě dokonce probudil uprostřed noci a utichl teprve tehdy, když jsem otevřel dveře do spíže, jen abych zjistil, že tam nic není. Tahle rutina pokračovala skoro celý rok. Jedné noci se ale něco změnilo. Ležel jsem v posteli a snažil se usnout, když se škrábání ozvalo znovu. Zabručil jsem steky. Nechtěl jsem mi vstávat z pohodlné postele kvůli čemukoliv, natož kvůli tomu zatracenému zvuku. Nezvedl jsem se proto okamžitě. Ležel jsem tam unavený jako nikdy. Po několika minutách se ale stalo něco divného. Škrabání utichlo. Nechápejte mě špatně, bylo to dobře. Bez jak se mi nechtělo vylézat z postele, ale ten zvuk ještě nikdy předtím nezmizel sám od sebe. Byl jsem zvědavý proč. Vstal jsem z postele a zamířil dolů do kuchyně. Když jsem to uviděl, přeběhl mi mráz po zádech. Dveře do spíže byly otevřené do kuřán. To ale nebylo možné. Přece jsem je zavřel, když se to škrábání toho dne ozvalo poprvé. Rychle jsem ve spíže rozsvítil a jako obvykle nenašel nic. No a poprvé od svého dětství jsem se znovu začal bát toho něčeho, co žilo v mé spíži. Ať už to bylo cokoliv, viděl jsem, že to uteklo. Dům jsem prohledával skoro hodinu. Byl jsem vyděšený. Skutečně vyděšený. Potom, co jsem prošel každou místnost do mě, jsem se zhluboka nadechl a pokusil se soustředit. Co to pro boha dělám? Vždyť je to hloupost. Snažím se tu najít něco imaginárního. Jistě, bylo tady to škrábání. Ale to mohla být přece jenom velká krysa. Nebo třeba mýval, či tak něco. Možná jsem ty dveře ve skutečnosti předtím nechal otevřené. Kdo ví? Přiměl jsem se ke klidu a šel zpátky do kuchyně, abych ony dveře zavřel.
V tu chvíli jsem si ale všiml něčeho, co mi předtím uniklo. Na těch dveřích byly hluboké škrábance. Ty tam nikdy předtím nebyly. Když jsem byl dítě, máma se vždycky dívala, jestli ty dveře nejsou zevnitř poškrábané, ale nikdy nebyly. Co se to tady děje? S hrůzou jsem se pomalu vydal zpátky do kuchyně a oči nespouštěl ze dveří do spíže a těch podivných škrábanců. Několikrát jsem mrkl a dokonce se i štípl, abych se ujistil, že se mi to nezdá. Všechno ale bylo příliš reálné na to, aby to byl jenom sen, a já si to nedokázal nějak vysvětlit. Po několika vteřinách civění do spíže, kolem mě náhle proběhla silueta a zmizela ve spíži, načež se za ní zabouchly dveře. Byl jsem ohromený. Nedokázal jsem rozpoznat, co to bylo, ale jakmile jsem otevřel dveře do spíže, nic tam nebylo. Zahasl jsem, zabouchl dveře a zatrásil je hromadou nábytku, načež jsem vyběhl zpátky do postele a schoval se pod peřinu, jako když jsem byl to malé dítě. Když strach a adrenalin konečně vyprchaly, usnul jsem. Moje noční dobrodružství bylo alespoň pro dnešek u konce. Když jsem se druhého dne ráno probudil, snažil jsem se předstírat, že včera v noci se nic nestalo. Jako obvykle jsem se oblékl, vyčistil zuby, nasnídal se a odešel do práce. Snažil jsem se své myšlenky udržet co nejdál od té spíže, i tak v průběhu dne jsem se nedokázal soustředit. Byl jsem sotva schopný normálně fungovat, natož pracovat, jak jsem měl. Šéf si toho všiml a zeptal se mě, jestli dneska nechci odejít dřív a odpočinout si. Skoro jsem na něj zakřičel ne a přimlouval ho, abych směl zůstat v práci. Naštěstí nakonec souhlasil a nechal to být. Přestože jsem zůstal v práci dlouho jako obvykle, nakonec jsem musel stejně odejít a náhle jsem byl zase na cestě domů. Nesnášel jsem to. Dokonce ani ty vzpomínky na rodiče mi teď nepomáhaly. Nechtěl jsem už s tím prokletým domem mít nic společného. I přes podobné myšlenky jsem odemkl vchodové dveře a vešel dovnitř. Znovu mě přivítalo škrábání. Tentokrát ale hlasitější než kdy dřív. Rychle se to změnilo v bouchání na dveře spíže. Nábytek, kterým jsem dveře zaterasil, se s každým úderem trochu posunul. Ať už tam bylo cokoliv, opravdu se to chtělo dostat ven. Byl jsem asi stejně vyděšený jako předešlou noc, ale zároveň už mě to celé strašně unavovalo. Dokud nezjistím, co to je, nedá mi to spát a já chci, aby tohle šílenství už skončilo. Odhodlaně jsem došel ke dveřím do spíže a odsunul pryč nábytek, který jsem tam předtím vyskládal. Bouchání pokračovalo. Snažil jsem se psychicky připravit na to, co mělo přijít. Zhluboka jsem se nadechl. A pak jsem dveře otevřel. Přímo za nimi seděl pes. Prostě tam tak jenom seděl. Zmateně se na mě díval a já mu pohled oplácel. Jak je tohle možné? Po chvilce pes opatrně vykročil ke mně a otřel si o mě nohu. Přirozeně jsem se sehnul, abych ho pohladil, tak jako normálního psa. Ačkoliv tenhle pes nebyl normální. Když jsem ho chtěl pohladit, moje ruka prošla skrz. Byl to duch. Můj strach tehdy vlastně docela zmizel. Pokaždé od té doby, když jsem přišel domů z práce a uslyšel ono škrábání, usmál jsem se. Teď jsem dveře do spíže otevíral ne proto, abych v nich nenašel nic, ale abych pustil ven svého nového kamaráda. Ten pak běhal po domě a prozkoumával ho, jako normální pes. A někdy si i sedl vedle mě a díval se se mnou na televizi. Kdykoliv někdo přišel, pes zmizel. Zdálo se, že je dost plachý. Dům byl opravdu starý a před mými rodiči měl spoustu nějakých vlastníků. Pes musel patřit některému z nich a jednoduše dům nechtěl opustit. Tak jako já. Teď už vůbec ne. Po několika týdnech, v průběhu kterých jsem si s ním hrál a mazlil, jsem si uvědomil, že jsem mu vlastně nedal žádné jméno. A pak mě něco napadlo. Jméno, které si vlastně nesl už několik let. Budu ti říkat příšera.